Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Julius Jaroka, rozhodčí Pražského přeboru už devátým rokem, jak jsme se tady spolu bavili. Děkuji, že jste přijal pozvání. Není začat? Dobrý den. Podcast Fotbal Praha. Jste první rozhodčí, který tady mám. Sám jste říkal, že nevíte, co o toho čekat, tak co o toho čekáte? <laughs> že mě tady budete zpovídat o nějakých příjemných a nepříjemných věcech, tak jako uvidíme. První věc, co mě napadla, vždycky, když jsem šel na zápas už jako hráč nebo jako trenér, tak jsme si v kabině říkali před zápasem, hele píská to tenhle, tenhle, s tím se dá mluvit, s tím se nedá mluvit, na to si dej pozor. Jak myslíte, že ty týmy mluví o vás? Uh, já, když jsem začal pískat, tak jeden starší zkušený kolega říkal, uvědomte si kluci, když tam dorazíte, tak vás nikdo nemá rád. Někdo. Prostě někdo se tváří, že jo, jsou nějaký světlý výjimky, když jako opravdu víte, že s tím hráčem nějak vycházíte i mimo, mimo fotbalově nebo s nějakým funkcionářem, ale jako drtivá většina lidí vás nemá rád. My s tím jako pracujeme prostě, jako uh, ty týmy chtějí vyhrát, bohužel ale nás potřebují, takže prostě to je, to tak jako vzniklo, taky taková vtipná historka, tak jsme se bavili na semináři, někdo měl přednášku, říkal, že jak to vzniklo funkce rozhodčího, prostě když dali dohromady ten fotbal, že ho začali hrát a ten jeden, a uvědomili si, že to prostě někdo musí tam být, který o tom jako bude říkat ano nebo ne a ten, který jako se nevešel do toho týmu, protože to neuměl tolik, tak mu dali jiný dres a pískej to. Takže jako prostě tohle je taková, taková věc, tak nás nemají rádi, no, ale... Víte, teď ten zkušený už jste vy, to znamená, teď už byste mohl radit těm mladým, řekl byste jim to samý, nebo vy byste řekl něco jiného? Já si myslím, že je dobrý s tím počítat, že, protože některý mladí kluci se k těm hráčům, jako od těch hráčů očekávají, že že můžu s nimi nějak jako vycházet a ono to je dobrý vycházet z té pozice, že vás nemají rádi a pak se příjemně překvapit, než, než naopak, takže ano, já těm klukům se snažím radit, já už chodím jako delegát na nižší soutěže, takže na nějaký mladý začínající kluky a, a říkám jim prostě zkuste být férový, korektní a pak uvidíte, co z těch hráčů jako vyleze. Ale jako ne, ne, ne aby se k ním od začátku chovali jako největší kamarádi, protože to se pak může vymstít, může ze soupeřova družstva někdo říkat, jako ty mu tykáš a, já, prostě, já. takže to je takový choulostivý, no. Říkal jste, že ten, co to umí nejmín, tak bude pískat, ale vy sám jste hrál, což to se tolik neví, to znamená dokonce jsem četl, že jste hrál až jako na úrovni v podstatě České třetí ligy v Maďarsku, no. tak jaký byly vaše fotbalové začátky v Maďarsku? Tak jako fotbalové začátky, to prostě, táta dělal u nás na vesnici předsedu oddílu, takže já prostě od, od nepaměti jsem prostě každou neděli jsem byl s tátou na hřišti a koukali jsme na fotbal s bráchou a, a potom jsem prostě z trejda začal trénovat žáky, tak jsem začal hrát, pak přešel jsem do dorostu, ale už, už v té době jsem věděl, že jako výkonnostně na to prostě mít nebudu, abych se nějak dopracoval, chtěl jsem na vysokou školu takže pak asi v 17 letech jsem už teda s tím fotbalem, už to bylo taková okrajová záležitost a, a přijel jsem do Prahy studovat a tady mě ten fotbal chyběl. Našel jsem nějaký kamarády, se kterými jsme hráli Hans ale, ale, tam to mě úplně jako nenaplňovalo, protože to nebyl to ten velký fotbal. Samozřejmě super parta, chodili jsme po zápasech do hospody na pivo. Člověk se naučil díky tomu jako super česky, si myslím. A potom mě ten velký fotbal začal chybět. A jelikož e, táta i chvilku dělal rozhodčího, a vždycky mě to od malička lákalo. V, v roce 94 bylo finále mistrovství světa v Americe, kde pískal maďarský rozhodčí, který te, tehdy... To finále. Ano, to finále. Tehdy byl před Kolinou vyhlášený jako jediný rozhodčí, třikrát za sebou nejlepším rozhodčím na světě. Šándor e, Půl se jmenoval tak pískal finále a já jsem vždycky jako jsem říkal, jo, to je super, mistrovství světa, finále, Maďar. To, to, to byl takový jako vzor, nebo jak bych to řekl. Prostě vždycky to ve mně nějak bylo, ta funkce, že by mě to jako lákalo, bavilo, fotbal mě vždycky bavil, takže, takže pak jsem tady po v dvou, tří letech v Praze, po třech letech v Praze jsem se nějak, jsem napsal e-mail na info.zavináč.fr že bych jako měl zájem dělat rozhodčího, tak tenkrát ještě byl sekretář pan Pavelka. Ten si to ten, přečet? Ten si to přečet a hned mi volal, zrovna zítra začíná škola rozhodčích, mm -hmm. tak se dostavte. Tak já jsem den na to, to byl nějaký září 2006, tak jsem den na to byl, dostavil na školu rozhodčích a to tehdy ještě fungovalo tak, že vlastně rok, každý druhý úterý, takže jednou za 14 dní od září do května jsme chodili do školy rozhodčích. Dneska už je to úplně jiný. Dneska právě fačer doporučuje, když někdo projeví zájem píska, dejte mu dres, karty, píšťálku, ať jde hned na Tehdy výště. to bylo, víc, trovo, Tehdy to bylo učili, fakt rok, A já jsem, já jsem, říkám, od září jsem chodil každý druhý úterý. Mm -hmm. A v květnu jsem poprvé dostal píšťalku, že... A co jste, se tam probí, co jste tam probírali teda? Jako seděli, jste v pravidla, lavici, seděli jste v lavici? Seděli jsme v lavici v nějaké zasedačce, probíle, probírali jsme pravidla. Jednou nás vzali na, na přátelské utrání repre v dánsko Byly tam nějaké ukázky, videa, prostě bylo to super. Jo. Co, češ, ale... co čeština vaše v tom v té době? co jste tady nebyl no, tak dlouho. to já právě díky těm hospodám a tak, já jsem se rychle naučil česky. To jsem... A zažil jste třeba i jako to, jako, že řekli, hele, ono on pořádně česky, jako jste se s tím, jo, jako, to byl učitě, limit? Tak já, já, mám ještě tak trošku vadu řeči, takže, takže... Přízvuk, tam, přízvuk tam je, bych jo, to nazval. Jo, takže, takže, Ale taky se mi stala vtipná historka, že jsem pískal nějakou B třídu a frajer na mě začal nadávat maďarsky. On nevěděl, že jsem maďar, že jo, tak já jsem na něj odpověděl maďarsky a a už, už byl můj, už už to byl kamarád prostě, no. No a máte teda i ty urážky typu jako vlastně na váš původ nebo no na to jak mluvíte, jako to, s tím to se setkáváte. Jako, urážky se najdou na mě jako, jako <laughs> fyzicky, nějaká, jo? jo. Jo jo samozřejmě jako holohlavej, tlustej, to je jako já jsem na to zvyklý, takže, ale, ale jako na to, že jsem maďar, to je, ne, ne, nesetkal jsem se s tím obča, občas samozřejmě něco nějaký pro blbec jako se najde, ale Vyloženě bych to tak jako neříkal. Když se vrátíme no. ještě k tomu k té hráčské kariéře, protože pár let to opravdu bylo, hrál jste až do rostu, tak no. jaký jste byl hráč, jaký jste byl na hřiši, chtěl já se já to jsem... i řídit trošku? Ne, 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 já jsem byl, to tenkrát ještě my jsme hráli na vesnici, že jo, v systému, jako že jsem byl předstoper, nevím, mm, ne, se to, takže jsem prostě držel hráče a zbavil jsem se o mít, že já jsem nebyl žádný tvořivý hráč a řekl bych, že jsem mi dobře hlavičkoval, takže jako prostě. Ale říkám, já jsem už to v, tý, v, tu chvíli věděl, že to nebude moje budoucnost. Já mě spíš, spíš bavila ta škola, než, než třikrát týdně nějaký trénink. Chodil jsem, dokud mě to jako jak bavilo, ale pak jsem teda... Ale byl jsem, byl jsem hráč takový trčí, nikoli, nikoli v zákeřní. Červenou kartu jsem dostal jednou v životě. To že jsem zmařil zjevnou brankovou možnost. Jako poslední hráč jsem podrazil útočník prostě jinak já si myslím, že jsem byl bezproblémový hráč. Podcast Fotbal Praha Byl na tý Tam občas no. bývá divoká, tam to pískají přece mezi sebou ty kluci, ano. tak uh, tam se zažil nějaký jako divokosti, že tohle jako bylo to, co vás nebavilo. Jo, jako tam... To je pak těžký, ale já jsem vždycky těm spoluhráčům jsem říkal, he, kluci, píská vás takový rozhodčí, jakou hrajete soutěž prostě, jako, a to platí jako i na velký fotbal i na malý fotbal prostě. Já jsem jednou jsem snad, nějaké chce, že jsem nadává rozhodčímu, ale jako já jsem se spíš jako jste snažili uklidňovat spoluhráče, že to fakt nemá cenu ten kluk jako třeba neumí, zase nevidí, splete se, prostě. Není to jednoduchý, jako nevím, jestli jste někdy zkoušel vy, Já právě říkám, no. do pusy, jako ono to najednou, jste tam jediný na v Hans Paulce 10 bláznů, nebo ne, 12 bláznů, a na velkém fotbale na 22 a s má 30 bláznů. Jako blázny, jako myslím v úvodovkách, jo, já. ale to jako prostě není to jednoduchá jako situace, když se I, do toho I protože já spalku znám, tak tam přesně říkám, že bych nemohl pískat, že bych prostě nechtěl pískat, že tam je to ještě bez té kontroly, bez diváků, bez tam, ničeho. Ano, tam jde o to, že tady, když na ve, ve velkém fotbale se něco stane, tak prostě je tam ten orgán, ten fačer, který prostě za, za vás postaví, že jo. Hans Paluka, tam hrajou nějaký kluci, kteří zrovna přišli z hospody a odejdou pak do hospody a jestli vám tam na, jako dají facku nebo nedají, je jim to jedno, že jo? protože jinak tak co, příště ne, den nebude hrát, ale stejně tam půlka lidí hraje na černou, jako. Ale občas se i něco stane, i přesto, že ten orgán tam je, víc, co se stalo na chodově v loňském oh. roce, dotýká se to pak i vás, jako, když se tam nebyl, protože to je opravdu složitá situace. Je to složitá situace, je to... Uh o tom, že člověk si v tu chvíli, jako i zkušený rozhodčí, který píská přebor, že se přeboru by se to podle mě stát nemohlo, i když v minulosti byli nějaký, nevím, na bráníku tenkrát. Co jak, byl se zličí, na hřišti. Ano, jak tenkrát ten divák přes to zábradlí toho rozhodčího napadne. Ale, ale člověk si v tu chvíli uvědomí, že prostě pořád nesmí vypouštět takové věci jako akurátnost vůči pořadatelské službě a tak. Já jsem zažil jednu situaci, tam, tam jsem byl v tom nevině a ne, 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 netýkal se to mě, ale to byl přebor, to byl mým prvním ročníku v přeboru Motorlet B Královice. Kuba pospíšil, tam hrál a tam byl nějaký faul, nefaul u autový čáry se tam prostě vyměnili si nějaký názor s nějakou divačkou dokonce. Mm -hmm. a, a on něco odpověděl, že jo, a, a divačka běhla na trávník a to bylo na umělce nahoře mm -hmm. na, na motorletu. Jasně. A prostě, a naštěstí musím říct, že se to zrovna stalo na motorletu, protože tam ta pořadatelská uh, služba opravdu funguje a tam i hned ty pořadatelé běhli a spacifikovali paní divačku a, mm. A nic se nestalo, nik, nik, nikdo se nikoho nedotkal, ale jako dívačka vlastně běhla na trávník, no. A to bylo na kouvo spíšela přímo, jo? Jo, jo, jo. Oni se vyměnili nějaké, já jsem jako byl u toho, ale to by bylo nefér ode mě, tak jestli tady někdy bude pan pospíšil, tak se ho můžete zeptat, jestli si tu situaci vybavuje a... Uh, ale... Je, je, jako jestli se možný. neznali třeba z minulosti, jestli tam nebylo něco... Je, je to možný, já nevím, já nevím. Jako co, co se tam jako vzniklo, ale vím, že to byla nějaká nevinná situace a oni řekli si jednu a jednu větu a paní tam trhla. Ale jako říkám, pořádatelská služba úplně perfektně zafungovala. Nicméně, abych odpověděl na vaši otázku, dotýká se to, bavíme se, samozřejmě to tím jsme žili, my jako rozhodčí, co se tam dalo udělat jinak, co se tam stalo a pak samozřejmě člověk víc vnímá i ty další utkání, že prostě víc si musí na, to, na ty věci dávat pozor, mm -hmm. pobavit se před utkáním s hlavním pořadatelem, jak to, jak to prostě mají v případě tohohle a tohodle. Takže, takže a samozřejmě pak jsme tam chodili i já jsem tam byl pár týdnů na to na B třídě jako chodili jsme tam jako zkušenější lidi, aby jsme to nějak trošku. To, se třeba to ovlivní, to, že ta delegace na ty zápasy tak jsou to samozřejmě vlivní? Tak samozřejmě, když když tam stane nějaký průšvih, tak nikdo neočekává, že za chvilku se stane znova, ale pro jistotu, ta obsa ten obsazovací úsek prostě posílá tam zkušenější lidi, aby to prostě v případě nějakých problémů se s tím líp poradili. Jo. Tam, tam to bylo i neštěstí, že tam byli tři mladí kluci. Myslím si, že tam byli všichni tři hmm. mladí a prostě člověku, když se, stane něco takového, tak prostě ještě víc v nervech a neví, co s tím. I zkušenější kolegové, třeba i já, by, kdyby se mi tohle podobného stalo, tak bych taky jako chvilku jako musel nadechnout a co vlastně dělat. Že jo? Takže... Ale ono možná přesně tím, jako, že vy jste kus chlapa prostě a no, přes tři malý kluci, no. tak možná i to, ta srabárna těch diváků, jakože že za kluky si dovolej. Tak říkám, já jsem největší exces, co jsem zažil, to bylo s tou divačkou a, a prostě mně se tohle nikdy nestalo, ale ale člověk si musí dávat pozor a vždycky je to ve vzduchu. Je to fotbal, u každého hřiště je nějaká hospoda, kde točí pivo, takže prostě může někomu někdy prostě i přeskočit z diváků. A... Na rovinu. Bavil jsem se tady se zkušenýma klukama, jako byl Petr Viktorín a podobně, o těch nejhorších klandrech. My jsme tady nějaký naznačovali, tak můžete třeba nějaký jmenovat, kde to je vyloženě ne nepříjemný, dobře, ale kde ta atmosféra je fakt jako silná. Já si vzpomínám třeba na, na Slivenec, myslím, že to tam je takový, jako, nebo. Spíš Lipence, Lipence jako, pardon. já, já bych řek, jako, jako nerad jmenoval teď přeborový kluby, protože pak to tam budu mít ještě těžší, že jo, rozumíte, ale, ale jako opravdu jsou nějaký vyhlášený klandry mezi rozhodčím a víme prostě, jak se píská tam, ale nerad bych jmenoval, Lipence jste jmenoval sám, <laughs> nebo jste mysleli Lipence, já jsem vás jenom upravil, myslím, ale, ale jako jsou, jsou některé hřiště, kde to vyloženě, ale myslím si, že to ví všichni, který ty to jako poslouchají, že který jako myslím. Tak zkusíme jmenovat, já jsem dal 15 za zličín, kde vím, že ten klander umí být jako hlučný, <laughs> tak na tohle se třeba připravujete jako... K... Ano, ano, samozřejmě to je, to je, ten rozočí nemá vnímat jenom, kdo koho kopne, ale mním, má vnímat i to okolí, kde se to hraje, za jakýho počasí se to hraje. Prostě ta předzápasová příprava by měla být i, i o tom, že i na tyhle věci prostě se zaměříme a řekneme si, že tam budeš mít za sebou ty diváky, takže prostě kdyby cokoliv, tak je tam hlavní pořadatel. Prostě a musíme být připraveni na všechno. To znamená, teď jenom příklad, tam běhá pomezní, on samozřejmě vám gestikuluje různé věci, teď je pod tlakem těch diváků, tak se může stát třeba, že o to víc jako ho posloucháte, aby, aby mu nedali kotel, nebo naopak jako může být pod tlakem, tak to spíš rozhodnete za něj takhle, jako, jako jsou různé situace, že jo, jako když my jsme tam tři, my jsme tam ten třetí tým na tom hřišti a prostě máme nějakou, nějakou naučenou a domluvenou komunikaci mezi sebou, jsou věci, které jsou jasné, když on jako ten asistent nemá váhat a má signalizovat, tak rozhodčí by ho měl poslechnout a jsou situace, které jsou, jako ve fotbale už bývá, ne, ne, všechny situace jsou černobíly, kde ten, kde ten asistent Prostě dá na jeho, jeho názor. Ne, ne, nevleze do, do, toho, do toho tak, aby, aby uplatňoval svůj názor, ale poradí tomu rozhodčímu. A pak už je na tom rozhodčím, co s tím udělá, jestli na něj dá nebo nedá. Ale jako, ono to je fakt situace od situací, to se nedá takhle zgeneralizovat. jste o předzápasové přípravě, týká se i hráčů, že si říkáte dopředu, hele, bacha, tam je tenhle hráč, tím se nedá mluvit, tenhle je To jako... Stoproceně, no, to je jedna z nejdůležitějších věcí na předzápasové přípravě. Každý hráč má nějaký styl prostě a, a ty, který e, jsou chováním horší, tak na to si upozorním, co s tím Ti, kteří jsou třeba chováním slušný, ale každý jejich zákrok je, je prostě na kartu, tak jako tam zase upozorňujeme na to, že pozor na ty jeho zákroky za zády a tak dále. E, prostě je to, jo, a jako pokud otázka zněla takhle, my se na ty hráče taky připravujeme. Samozřejmě nemůžete se připravit na 22 různých hráčů, ale máte tam 3-4. E, z obecně z, toho, z, toho, z, dvou, z těch dvou týmů. Tři, čtyři troublemakery a tři, čtyři hráči, se který, kterýma se můžete bavit a který vám na, naopak na tom hřišti pomůžou. E, myslím si, můžu jmenovat, e, protože už skončil fotbalovou kariéru, t, ideální příklad na tohle byl Michal Krejča z Královic. Hmm, velmi, velmi slušný člověk. Ten, který opravdu na něm jsem viděl, jak jsem říkal na začátku, že, že většina lidí vás nemá rád, když už tam dorazíte, tak on byl přesně opak, on ho se s náma vždycky rád pokecal, napsal, zavolal mimo fotbalově a, a on byl přesně ten hráč, který, který ho, který ho jste na hřišti potřeboval. Protože ten uměl udělat pořádek v týmu, ale on byl ten, který každý jeho zákrok byl na kartu. jo? Takže já jsem vždycky na něj chodil, Michale, já tě nechci vylučovat, takže prostě uber, protože já tě tady potřebuju. A přesně jako takový hráče jsou a, a vy s nimi musíte umět nějak pracovat. Prostě. Říkal jsi, že občas napíše, zavolá, je, kde je ta hrana třeba jako mezi tím, jako kdy se to jako, neřeší, to jako někdo, jako jestli hele, s ním pískáte ho, píská, jste kámoši. Je to ne, nějaká tak hrana? jako spíš takhle takhle bych to řekl že on jako nezavolal před zápasem nikdy to Jasně, to chápu. bych mu ani jako nezved. možná nezvedl, ale po zápase hele Juldo, bylo to skvělé nebo tam jako podle mě to bylo špatně ale, ale já neříkám, že po každém zápase to, se to stalo, spíš jo. i naopak, že hráli někde jinde, tak, tak mi zavolal, hele, podívej se na to, co si o tom myslíš že mm, tak, mm, takže mm, jako jo. je to velmi slušný člověk a podle mě by to bylo i ode mě neslušný, kdybych se s ním normálně nebavil, že jo, Jasně. Takže... A takových hráčů je víc, ale zrovna jsem ho chtěl jmenovat, protože už nehraje a tak, aby, aby, jako prostě nebyl z toho nějaký, aby on z toho neměl taky nějaký problém, že se baví s rozečíma. Rozumím. Vždycky je potřeba samozřejmě, aby všichni měli stejnou startovní čáru, ale tímhle se trošku ta startovní čára maže, protože už vlastně o nich něco jakoby víte. Je to pro ty hráče jako horší? Dám příklad, někdo víte, že simuluje na penalty, tak hůř se mu pak ta penalta píská a podobně. Jako... No, jako, Ta pověst se když, s tím trošku táhne. No, ale, tak jako to je normální, to se táhne i s náma rozečíma. Že, tak jako, když uh, bude někdo říkat, že zase nás píská šaroka, ty to jako nebaví, tyjo, tak, tak, prostě ty hráče taky mají svou pověst a tím, že se ten přebor natáčí, tak na to, hmm. na ty sporné situace se hromada lidí podívá a pak si řekne, jo, penalta, nepenalta, prostě, prostě to je, tak, jako, rozhodčí má taky svou přípravu vy jako trenér taky připravujete svůj tým na soupeře, že jo? Já jako rozhodčí, nebo jako asistent, spíš jako rozhodčí těm klukům na lajnách říkám na tohle pozor, na tohle pozor, tak to je podle mě normální. Podcast Fotbal Praha Zmínil jste natáčení, jste rád, že si ty zápasy natáčejí, protože třeba v těch, těch, těch soutěžích to ještě není úplně pravidelný, ale pak třeba se k těm situacím vrátit a podobně? Já si myslím, že to je super. Já na všechny svoje zápasy se podívám. Mm -hmm. Protože, v, jak jsem říkal, fotbal nebo situace nejsou černobílí. tak eh, jsou tam něk některé situace, se může stát, že si to nikdo nevšimne ani delegát, ani ani ty hráči, ale mě samotného zajímá, jo, jak, jak, jsem to viděl, jestli jsem to viděl dobře. Takže na každý svůj zápas se podívám. Neříkám, že od první do 90. minuty, ale vím, círka, kde ta situace byla, tak prostě se tam jako podívám. Takže uh, já to velmi kvituju a myslím, že teď, teď uh, já nechci se ale třeba ve středočeském kraji už už mají povinnost, oni všichni dostali VO kamery a mají povinnost i B3D a A3D jako Mají tu VO který... kameru vyloženě. No, no, že prostě hmm. dostali, ale mají povinnost, takže uh, já si myslím, že to je budoucnost, jako, no, to je, pokud chceme ten fotbal posouvat nějak, tak by to mělo být jako pod kamerama a jak pro trenéry, aby si vyhodnotili nějaké věci, tak i pro rozhodčí říkáte, že zpětně třeba koukáte na svůj výkon, tak stane se to třeba i o poločase, že retorka bude říkáte si, hele, neudělal jsem tady chybu něco, vracíte se k těm zákorkům první půli, nebo to necháváte být až po závazku ne, se uh, Já to nedělám, jsou kluci, kteří to dělají, já prostě, když už jsem se rozhodl, tak, se, tak do těch, do ty 90. minuty prostě pro mě je to jasný rozhodnutí. Nebo, nebo nejasný, ale nechci vědět, že to bylo špatně nebo dobře. Já i asistentům říkají, teď si o tom nebavme, vyřešíme to po zápase. A je těžký to z té hlavy vystrnadit, že jako si říkáte, tak. to udělal jsem chybu. Jako, jo, jo, Je to, jako občas je to těžký, když fakt je to pade na pade, vy jste se nějak rozhod, ani sám v hlavě si nejste jistý, třeba nějaký pád v mu území. Já to zvednu, tam 15 lidí se může zbláznit, že to je jasná penalta. A v tu chvíli jako člověk to jako má v hlavě. Ale od toho jsme rozhodčí, abychom na to prostě že jo, samozřejmě rozhodčí, než nesmí ty, ty svoje věci kompenzovat. Když si myslí, že udělal chybu, prostě musíme jít dál. Po zápase o tom je dostatek prostoru se pobavit, jak s delegátem, tak s kolegama na lénách a pak potom na videu a na nějakých uh, vzdělávacích programech a tak co máme. Říkal se slovo kompenzace, to hmm. mi přijde úplně častý hrozně, ale je to vlastně i trošku v tom smyslu, příklad, teď hrála v na Glatasary, byla tam červená a dalo se očekávat, že přijde červená i na druhé straně. Tak se to jako říká, jakože proto rozhodně je jednodušší dát tu červenou na druhé straně. Jako je to tak, jakože to tak. je to tak, že to jako... je to tak ale, ale musí to být pravidlově jako správně, rozumíte? Situace, když prostě dva hráči do sebe jdou tak e, málo kdy se stává, že jeden dostane červenou a, a, a druhý žlutou. Tak musí, mu, má to být nějak vyvážený. Samozřejmě občas tomu nevyhnete, jo? Ale, ale já bych ne, tady v tomhle případě Galatasaray vůbec bych nepoužíval slovo kompenzace. Za mě to není kompenzace. Za mě ten roz, rozhodčí prostě, e, má taky nějakou taktiku řízení. Vždy? Tak prostě s tím utkáním pracoval a prostě za mě to bylo správný. Já teda nejsem ani Spartan, ani Slávista. Občas si jdete poradit s asistentem, třeba když je si to bylo vápně, mimo vápno, tak jestli tam jako šuptáte do, do ucha, jako hele, myslím si, že to bylo takhle, takhle, poslechnete se, nebo jak to tam funguje tady ta diskuze? Jo, jak říkám, jsou ty situace, které nejsou jasné. A každý názor, každý objektivní názor prostě je důležitý a prostě kdo jinýho kdo jiný by měl dát objektivní názor, než, než váš asistent. Takže ano, občas na to dáme nebo když, když to, to, tak vyvine, máme i domluvené nějaké signalizace skryté, které jako by diváci jako, nebo hráči občas jako nevedí nebo nevnímají. Takže jako, hlavně to rozhodnutí má být rychlé. To je nejhorší, když pak rozhodčí s asistentem tam jako minutu se baví, jestli to byla nebo nebyla penalta nebo červená nebo tak. Důležitý je rychlost, protože Eh, taky, když jsem začínal pískat, tak ty zkušenější lidi říkali, občas je lepší, rychlý, ale špatný rozhodnutí, mm -hmm. než pomalý a dobrý. Podcast fotbal Praha Mluvil jste o divačce, která běhla do hřiště. Eee, to pří... jsem asi vlastně neměl říkat. Nevím, jestli si pamatujete příklad Honzi Silnýho, který za zápase Líšeň Brno byl vyloučený po tom, co vlastně bránil jinýho fanouška před jiným fanouškem. A vlastně se strašně řešilo, že neměl být vyloučený, ano podle pravidel, ano, ale že vlastně to bylo absolutně proti jako lidskosti, vlastně trošku i jako pak komise řekla, že to hmm. jako Taky byste mu dal černou, protože to je kvůli pravidlu. Tam nemáte na výběr. Tam tu červenou musíte dát. To není černobílá situace, to je jasná situace. Hmm. Pak je už na tom orgánu, disciplinárka, odvolací komise, nevím, aby, se, aby řeklo, ano, tohle je situace, kde ten hráč potom nemá dostat trest. Ale vy jako rozhodčí nemůžete ohejbat pravidla. Prostě tam, když někdo vnikne, tak prostě hráč na nesmí šáhnout. Jako prostě... I když se brání prostě. Ano, jako když, když se jenom brání, tak OK, ale když už útočí zpátky, tak už hmm. jako prostě takže tam svázaný jako, má ruce. Takže to byste ten... jako vyloučil a třeba byste mu řekl sorry, já musím jako. Ano, ano. Prostě tak jsme lidi, že jo, ale prostě já bych mu řekl: "Hele, nemám na výběr, prostě bohužel, já vím, že to je blbý. Prostě nemám na výběr." V hokeji se hodně teď používá to, že vlastně diváci slyšejí, co si rozhodčí říkají s hráčem hmm. a tak dále. Líbí hmm. se vám to nebo byste spíš chtěli, aby to zůstávalo na hřišti? Takhle, uh, určitě na naší úrovni by to bylo nevhodné, podle mě. Uh, v Lize bych proti tomu nebyl, já si myslím, že to je zajímavý, tenkrát, jak vyšlo to video ještě uh, bývalý mm -hmm. předseda uh, komise rozhodčích Příhoda, jak pískal uh, slávě Boleslav mm -hmm. a to i pro nás bylo úplně super to slyšet, jako pro rozhodčí, jak se ty velcí frajeři baví, prostě se... s těma velkýma frajerama, že jo? A... A bylo to zajímavé, ale jako myslím, že, že v pražském přeboru to je, to je stejně ty divá, tam je diváků strašně málo, takže to, to co chtějí, tak slyšejí a, a, já teda nikdy jsem nebyl ten, který šeptá něco hráčům, ale já prostě mluvím i docela nahlas, takže já vlastně nemám co skrývat, ale jako ještě bych vyloženě kvůli tomu nějakou techniku nepoužíval, aby to bylo slyšet ještě někde v tom TV komu. Nejší se vám chlupy na těle, když slyšíte slovo obhájí si to. Jakože to se vždycky tak jako říká, to, ta verze k tomu rozhodčímu, a to si obhájí, ale když to tak nemá být. Ne, protože zase jsme u toho. Fotbal, nebo ty situace nejsou černobílí. Prostě a rozhodčí musí nějak rozhodnout. Jo? A, a strašně moc situací je takových, že ať rozhodně, ať rozhodne, tak někdo z toho bude naštvaný a z obou stran si to může říct naopak, že obhájí si to. Ani z jedné strany nedá se říct, že to je jasná situace. To znamená, že z obou stran můžeme říct, že si to obhájí. Já s tím nemám problém. Já je je uh, hrubá chyba, nebo správné rozhodnutí, anebo je akceptovatelné rozhodnutí. Já s tím nemám nejmenší problém, protože není to, nejsou to šachy, prostě je to fotbal a a občas ty, ty věci prostě každý vnímá trošku jinak. Hodně se řeší pravidla třeba o ruce. Je pro vás vel složitý, jak se i mění, ten, jak se osu, posuzuje ruka ve vápně a podobně. Je to pro vás složitý, jak se to je, furt mění. Je, tady bych teda chtěl říct, že, že každý půl rok nebo vlastně my máme i nějaký VPR, nějaký vzdělávací hmm. programy během sezóny, takže dejme tomu, každý druhý měsíc máme nějaký přednášci, přednášky a vždycky, když je tam přednáška o hraní rukou, tak jsme víc a víc zmatený i my. Jako. Takže to není, to, samozřejmě chvilku to trvá, než se to jako vyjasní, ale, ale jako můj soukromý názor je, že, že tohle FIFA prostě jenom komplikuje. Že, ta, že to pravidlo zrovna o ruce. Ostatní jsou naprosto jasný. To je jako podle mě nejproblematičtější pravidlo ve fotbale momentálně. Tady si myslím, že oni jdou cestou co nejvíc to zkomplikovat, místo toho zjednodušení. Ono to vždycky odzoradí, o FIFA něco řekne, UEFA, pak Českým hmm. rozhodčím, vy to dostanete jako do Prahy, a pak vy ale to musíte vysvětlovat těm hráčům na hřišti. A, tak... a právě proto fungují takový ty programy, jak, jak teď to měli e, kluci, nebo vlastně komise rozhodčích měli e, tu přednášku pro ty oddíly z přeboru, kde by ty oddíly, já si myslím, že opravdu by bylo šťastný že před každou sezónou ty uh, oddíly by měly dostat e-mailem, ani nemusíte tisknout, nějakou brožuru o změně pravidel, o, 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 o co to je ruka, co to není, co není ruka, a pak by se na to nikdo nemohl vymluvit. Samozřejmě, já vím, že to je těžké, protože nám tam hodinu a půl uh, pan kureš vykládá, co vlastně je ruka a co není a, a, a prostě 20% případů není jasný ani potom, co jako skončí ten seminář, ale jako prostě snaží se, oni, oni, jako podle mě ty pravidláři taky se s tím bojují a když to mají nařízení ze zhora, tak prostě... A vy jste takovej, že jako když přijmete nějaký změny v pravidlech, že si občas řeknete, hele, ty o tom s tím, ale já nesouhlasím, ale jste striktní, dodržujete to, nebo jak to máte jako osobně? No pravidla musíme dodržovat. to je jako, já vám teď nemůžu říct, že, že to nedodržuju, jasně. jasně. že dodržuju, ale jako... Občas si řekneme, tak tohle pravidlo je nesmysl, ale prostě nezbývá nám nic jiného, než to akceptovat. No a pak to teda jako na tom hřišti uděláte, teď oni začnou no, protestovat no. a vy jste schovývavější k těm protestům. Já prostě možná, že to bude znít, že jsem alibista a libyste, já jim řeknu, hele, kluci, já za to nemůžu, tohle vyřešte někde jinde. Mm. Jestli máte číslo na IFAB, <laughs> tak celkově to chování, jak se bavíme o lavičkách, teď hodně se to řeší, velký téma. Teď zase byla červená, myslím, že v druhém jarním kole v zápase Braní Střešovice, kde trenér a ještě nějaký další ze Střešovic dostal kartu. Tak i tady na to jste teď instruovaný, to trošku jiný, že v Lize se o tom hodně mluví, jak se chovat k lavičkám, trenér Kováč, taky teď ta jeho památná věta, co řekl rozločím, jeho červená karta zápase Pardubice Ostrava. Tak jak tohle vnímáte, tu změnu chování rozhodčí funkcionáři, rozhodčí trenéři? já se snažím být k těm lavičkám i k těm hráčům prostě korektní, já ale bych byl rád, kdyby byli, oni taky. A prostě jakmile nejsou, tak já na to pochopení nemám. Já, ten fotbal prostě bohužel bez rozhodčích nejde hrát. Oni nás tam jako potřebují, protože Nevím, jak dlouho by prv, trval, trvala sezóna, když by rozhodčí řekli a nebudeme pískat, tak podle mě třetí kolo už by, už by se nehrálo. Jo. Ale prostě já vždycky říkám i trenérům, nejsem neomilný, Já dělám chyby, vy děláte také chyby. Netrfíte se sestavu, hráč netrfí branku. Prostě ten rozhodčí je taky člověk, nejsme roboti. A vidíte, i když je tam VAR, tak kolikrát je to Těžký se zhodnout, jestli to bylo správne, správná intervence nebo nesprávná, jestli to bylo správná červená karta nebo nesprávná. Mezi rozhodčíma například Slávie, AC Milan, ta červená karta Holeše. A vám, já vám fakt řeknu na férovku, půl na půl. Půlka lidí tvrdí, že to je červená a půlka lidí tvrdí, že to v žádném případě není červená. Já to a prostě... mám tak 90-10 ve okolí, že spíš nebyla, ale dobře. Uh, ale tak uh, my jsme objektivní, rozumíte? My jsme ty rozhodčí, tak proto je to uh, pade na pade. Já nevím, jste, co to se A vy jste na jaký straně? Ty, já ne? si myslím, že uh, momentálně UEFA tyhle situace chce jasně řešit jako červenou kartu. I když jako došlapává jenom ano, na Ano. Prostě je to... Je, je to pohyť. přesně tak. Já, já no. jsem 100% jistý, že Holeš to nechtěl udělat, jasně. ale prostě já jsem teda řekl, že když ještě nevolali toho rozhodčího. Já jsem teda čekal, že ho zavolají. Fakt, upřímně hmm. jsem si říkal, že to bude červená. A tak on nás až že skončil ten zápas, v podstatě. Ano, v ano, jako. podstatě jo, ale jako tohle je zase. Nevím, jestli jste na to koukal, ten rozhodčí u té u obrazovky. Ten na to koukal a on to nechtěl dát tu červenou. Já, já jsem si jistý. Hmm. On u toho stál jako tři metry, to viděl naprosto jasně. On tam nedal ani kartu, snad myslím, že ani žlutou tam nedal. On tu červenou nechtěl dát, ale prostě UEFA to takhle chce, no, jasně, tak no, to prostě mu vlastně dát ne. musel. A máte to tak v zápase taky, že si říkáte, hele hoši, ve přestaňte blbnout, vůle, nebo vás vyhážu a bude to zápas o ničem, jakože to chcete uklidnit na to, začátku? To, to, jako samozřejmě jim říkám, že ať přestanou blbnout, nebo je vyloučím, ale že by to bylo po zápasu, to je jako jejich boj, to je... Já, ale i víc, jste asi hezký zápas předukládám. No jako... samozřejmě, to jako určitě, jako vždycky mě e, strašně e, jako štvalo, nebo jak bych to řekl, byli nějaký pár delegátů v minulosti, že skončil zápas. Já jsem z toho měl super pocit, že jsem to odřídil žádný průšvih. A on říká, oh, to byl zápas vlastně, kde, jako, to bylo úplně o ničem, takže dobrý, dobrý, dobrý výkon. A, a, pak přišel nějaký mhm. ligový delegát, který mi řekl, no, to byl zápas o ničem. Nebo o ničem, jako bezproblémovej. No a to i díky tobě. A říkám, jo, já si myslím tak, taky. Jo? Jo. Tak vždycky já, to je o tom, vlastně... jak vám to podá. No, člověk, no jasně, no, takže, takže ono to je. No, co je pro vás lepší, jako když diváci, hráči, jako super pro zápas, díky vám, díky, ale delegát řekne, ale měl tam čtyři chyby, nebo naopak, když delegát vás pochválí, ale všichni vám nedávají? Mm, to první, jednoznačně. Já, já pískám ten fotbal pro svůj pocit hlavně. Mm -hmm. Delegát to může vnímat jinak, ale jako, no se to moc nestává, když, když opravdu za váma přijdou oba týmy, super odřízeno, skvělí kluci, děkujem, tak to se nestane, že delegát vám řekne, že tam, nebo možná řekne, hele, tam si mohl dát žlutou kartu, ale vlastně to nikdo nechtěl, tak, tak prostě já, jedna drobná chyba, na to, Víte, já chodím hrát i jako amatérský soutěž, třeba typu, Fuca a přesně i Hans Palka a tam máme taky jako delegovaný rozhodčí a my občas se k něčemu přiznáme a stává se, že ty rozhodčí to naštve, že vlastně jako, tak já to bískám blbě, jako že se přiznáváte, jako že to fal nebyl a jako přitom tak je to těžká situace, když to no, hráč. Tohle jako, když, když někdo vám přizná aut na půlce, tak jako to poděkuju, jako opravdu poděkuju. Samozřejmě, když je, stalo se mi taky několikrát, že eh, jsem pískal nějaký zápas, kde prostě jeden tým byl takový problémový, že prostě jim se jim to nelíbilo a já jsem odpískal pro ně faul a on ti řekne, to zrovna faul nebyl. aha, tak tu, tu, sorry, on se přiznal míč rozhodčího. Tak tu chvíli oni se jako zblázní, že jo, ale tak prostě já jsem měl vždycky rád, když rozhodčí sama mluvili, třeba řekli, hej, na rovinu, já jsem to viděl, nebo jo, asi možná to bylo špatně, ale tak to, to vidím. Tak když se děláte delegáta, tak jsou rozhodčí takový, jako mi jsou arrogantní, že nechtějí s nikým mluvit, nevím, jestli se bojí nebo nechtějí, tak bavíte se o tom, že co je jako lepší cesta. Určitě, já, jak jsem říkal, já těm mladým se snažím radit, jo. Ale vemte to z našeho pohledu, nebo z toho pohledu toho rozhodčího. Vy tam, jak jsem říkal, přijdete, nemají vás rádi už a priori, že jste prostě černý a, a prostě v černém drzu a prostě jdete jim to tam kazit, Vš jako hodně lidí má, tak má mm -hmm. ten pocit, jo. A vy ale na tom řešti potřebujete vypadat sebevědomě. To vám, když nařídíte něco, co vám ne neuvěří, tak prostě e to je blbý. Takže nějaký sebevědomí potřebujete. Zase to sebevědomí nesmí ani o špetku být větší, než je zdravý, mm -hmm. protože v tu chvíli vy jste na tenkým lidě. V tu chvíli už o vás budou říkat, vy jste arrogantní. Ale má to ten kluk, jako hlavně ten mladý, který já už jako mě půlka lidí v přeboru zná, že jo, tak vývodem mě očekávat, který, který mě nemají rádi, tak se za mnou ani nechoděj, protože říká, že to stejně nemá cenu. Ty, který mě mají rádi, tak řeknou, hele, to je, prostě to byla blbost. Já říkám, OK, tak jsem taky člověk, tak jsem mohl udělat chybu. Ale ten mladý kluk prostě už ještě ten, to, tu autoritu nebo tu, tu, autoritu musí nějak vybudovat. Jo? Musí vy, vybudovat a má na to jediný, jedinou možnost, to je na tom hřišti. A prostě on sám si musí najít tu, tu hranici. A občas to je jako pro toho hráče, pro toho trenéra se zdá, že ten kluk je aroganní, ale když já ho znám z kabiny, a vím, že to tak jako nemyslí. Jo? Takže to je taky subjektivní. Jako vy, jako trenér, třeba tam jste, chcete vyhrát, chcete ty body, my jsme tam od toho, aby nebyl problém. Takže my, jako vy, vy ty věci občas opravdu vidíte, vy Jako myslím obecně, jo, ne ne, nás. Ne. Ne. Vy ty věci vidíte strašně subjektivně. My se snažíme o objektivitu. A v 99% jsme objektivní, jako pokud nějaký kluk mladý podlehne nějakému tlaku okolí, tak už se možná o té objektivitě se nedá bavit. jo. Ale naší snahou je vždycky být objektivní. A, ale ty trenéři nebo ty hráči to vidí z jednostranně. Tak v tu chvíli, když rozhodčí řekne, ne, já jsem to viděl, hmm. ne, nemluv mi do toho, tak v tu chvíli, to je ag ag agresivní nebo aroganní, tak to jako zase buďme trošku normální. I vůči těm mladým klukům, jako oni se to učí. Dneska už je ta doba jiná. Dneska prostě se klučí, kluci učí pískat i prostě ve vyšších soutěžích, takže tou Prahou ty talentovaný prolítnou a nemají šanci ukázat praským týmům, že jsou dobrý rozhodčí, protože oni jsou tam v tu chvíli, když ještě ne, nejsou vypískaný, rozumíte, takže máme, jsme pár jako starších kluků a na ty těžší zápasy asi je, jako posílají nás, nebo na ty exponované zápasy, anebo posílají nás nějakým mladým na lajnu, abychom jim poradili a tak, takže jako, je to podle mě dobře udělaný a oni se musí někde otrkat a naučit, takže... Na rovinu. ulítnul jste i vy jako rozhodčí, někdy jsi si řekl, tohle jsem řekl jako moc postřed, dal bych si za to kartu jo, sám sobě. Jo, jako... Jo, jako to, se, to, se, stává, že si pak hlavě řeknete, tak to jsem přehnal, jako to jsem neměl. A, ale jako prostě jsme lidi, tak já si myslím, že i hráč někdy ulítne takže si pak řekne, že to jsem přehnal, takže... Vy jste říkal, že máte i občas setkání s rozhodčím, že děláte takovou partu, hlavně ty zkušenější no. rozhodčí, tak tam se bavíte zase o tom fotbale, o tom přeboru, nebo no. naopak jako vypustíte úplně? Ne, jako my fotbalem žijeme a prostě bavíme se o tom. A, a to je i pro ty mladý jako důležité, aby to slyšeli ty názory naše mimo, mimo, ten, mimo ten areál, mimo tu, tu, tu šatnu, že jo? prostě u nějakého piva a říct, hele, kamaráde, sice tě tam pochválili, ale s tímhle jako na mě nechoď. Že? A prostě je, je důležité, aby ty kluci slyšeli i, protože oni jako jsou mladí a talentovaní, hodně, chvále, hodně jsou chválení, že jsou mladý a už píska je přebor například, tak musí slyšet i tu druhou stranu, že takhle kamaráde ne. Občas se už udělají nějaký průšvih, Vy, co se stalo před lety v Příbrami, kdy se opili o přestávce, pak čurali za lajnou, tak tohle to schazuje tu vaší profesi, se třeba naštvaný, jako když to vidíte. No jednoznačně, protože pak, já si tu dobu vybavuju, pak jsme měsíc, kam jsme šli, tak když jste pili, a, tak prostě to jako člověk poslouchá a je to blbý, protože tam se stal ten exces, ale jako vy jste v tom nevině a najednou už máte nějaký razítko, než jste začal pískat, tak už už máte razítko, že jste tam bohu co dělali v kabině. Ne, že bych řekl, že jste se někdy na před zápasem, ale chtěl s vámi čůrat během zápasu, že to bylo takhle zlý. <laughs> stane se to, stane se to, ale jako samozřejmě zdravě člověk to trošku vydrží. Jako, tak. Naposledy se vrátím k tomu chodovu. Umím si představit, že oni hned další kolo říkali, hele, teď nás prostě ty rozhodčí nám to vrátí, prostě buďme opatrný, nejměme nejmíme řeči, nefalujme. Máte to jako, myslíte, že se to může dít, jako, že to začínají v hlavě, hele, pískám tyhle, ty minulý kolo, prostě jako napadli mýho kámoše, že to bude jako složitější pískat? V rámci, v rámci eh, pravidel fotbalu, ale my musíme být akurátnější, když se něco takového stane, tak prostě to, co by jim prošlo normálně, jako že kolik máte pořadatelů, každý, každý vám řekne, jasně, budou tam a, a nakonec je tam jeden hlavní pořadatel a, a věříme, OK, je. nic se neděla, ale jako prostě v tomhle případě po tom chodově na tom všichni trvali, že jo, prostě hmm. chceme vidět tu pořadatelskou službu a tak dále, takže jako my víme, že na ten fotbal je těžký sehnat nějaký lidi, ale prostě když Oni si k tomu šli naproti. No, tak, jako. Když někomu říkáte kamarádům, jako, že pískáte fotbal, tak neříkají, ty jsi odvážný, jako, nedívej jo, se. Říkají. Hlavně kamarádi už mě s tím znají, ale, ale jako, ono, to je, ono to je... Je to tak, no, že, že... I občas já si řeknu, že, že mám to zapotřebí. Ale, Kdy ale, naposledy jsi jako, si to řekl? Ne, to jako já to neumím konkrétně říct, třeba zímně na nějakých přátelácích, jako když, když oni ty hráči taky jsou takový volnější, protože necítí tam tu šanci, že dostanou červenou a pak nebudou hrát, tak, tak jako si dovolí o trošku víc. Co na to doma, že pískáte, <laughs> že každý víkend se postavíte vstříc tomu davu, který, jak říkáte, vás nemá rád? No tak, co se týče tohodle, z tohohle pohledu, jako kvůli nadávkám a tak, tak myslím si, že manželka s tím problém nemá. To je spíš problém ten čas, protože vy jako trenér nebo jako hráč prostě půjdete, odbydete jeden zápas a jdete domů, že jo. Ale já jako rozhodčí mám tři, někdy čtyři zápasy za víkend, takže jako to, já už teda jsem mezi těma staršíma, takže už mě se snaží jako šetřit, šetřit, šetřit ale nebo já vlastně řeknu, že ale neděle radši ne, to si radši fakt půjdu na nějakou B třídu nebo druhou třídu nebo nějakého mladého kluka jako delegát, jestli člověk tam jako mu poradí, než prostě pořád na tom, ale jako časově je to spíš problém doma, no, že, ale já mám tolerantní manželku a Děti jsou na to zvyklí, to, by, to bychom vždycky v těch zimních převzdávkách bychom se zbláznili, kdybychom... Chodí byli, se na vás dívat někdy, jak pískáte? Jo, jednou za čas přijdou, jako když zrovna je to nějaký hřiště, kde je vedle nějaká hezká hospoda nebo dětský hřiště, tak třeba naposledy byli někdy na bráníku. Že to no musím... a nebojíte se, že vám budou jako nadávat jako táto od rodiny, budou no, to a jako, jako, Myslím si, že děti to tak jako tolik není, ty si zalezou na to hřiště, že jo, a a tak manželka je na to zvyklá. Nemyslím, si nevím. máte tu scénku rozhodčího Taylora, který měl v Římě svou rodinu a pak odlítali na letišti a fanoušci po nich i po jeho rodině no. dětech házeli. Tohle je špatný, tohle by se nemělo stávat. No a není to moc odvážný brát tu rodinu sebou, jakože to už je docela jako... Já si myslím, že jsme kultivovaní lidi a já... Jak Jako rozumíte, když, když já bych je asi na některý hřiště nevzal, na některý nemám problém, hlavně ona k vám, ta manželka, jako nepůjde úplně jako viditelně, že prostě... Ne, neříkám, až že se, říští, že, neříkám, neříkám, že se ke mně nehlásí, jo, to jako zase by bylo ale třeba ty děti, jako třeba ten malej, tak ten den by je měl určitě příběh a to by některý lidi by... Se to takže sly... nevysazujete minutu před stadionem jako a dojedete to sám, oni to dojdou pěšky, abyste nepřijeli spolu. Ne, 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 to jako, když, když už tak, tak my, my musíme být hodinu předtím na utkání, že jo, tak oni jako přijedou MHD nebo tak, takže to, to jako není problém. Mluvil jste o fyzické kondici, že vlastně nepatříte k těm nejhubenějším rozhodčím pražským přeboru, tak je tohle třeba, co vás brzdí v tom postupu vejš, nebo už je to věk, nebo ty ambice vůbec tak se posunou? Je, je to kombinace jako v, o postupu vejš, prostě to o tom ani zbytečný bavit, ale ano, věk, břicho a časová vytíženost já jsem se o to ani nikdy jako neusiloval. Já když jsem začal pískat, tak mým cílem bylo chodit na B třídu, protože tam jsou tři rozhodči. Je to jako ten začátek ty té třetí třídě, když je tam člověk sám, prostě, tak je to takové, jako nebavilo úplně, ale říkal jsem si, že s tím musím projít, trvalo to rok a pak jsem byl v B třídě a pak už říkám, co vyjde, vyjde jako a když, když já jsem ještě že jo, postupoval pomaleji než kolegové kolem mě, díky ty fyzický, jako... A bych ani neřekl kondici, protože málo který delegát mi kdy vytknul pohyb. Ale, ale jako spíš jak vypadám, že jo, takže mám trošku takovou... Takže řeby... vám jako vyloženě řekli, jako, hele, když zhubneš, prostě půjdeš vejš? No to jako neříkali takhle, ale já si to v hlavě třeba špatně, ale mám, že kdybych se, já nevím, teď už ne, že jo, ale kdybych prostě před, nevím, deseti lety se rozhodně Zhubnout radikálně, tak bych třeba šanci měl, ale, ale já jsem vlastně, mě to úplně vyhovuje a naplňuje, jako praský přebor, super párta lidí. Časově nenáročný, protože jakmile už se někam posunete, víš, tak už je to taky o tom, že jedete tři hodiny někam, že jo, někdy ještě mm -hmm. prostě přejíždíte na, na, na druhé místo, takže je to, je to časově náročný, Takže Samozřejmě, říkám, mám tři, někdy tři zápasy za víkend, ale, ale pořád, pořád to je v Praze a, a stavím se mezi dvěma, dvěma zápasama doma na oběd a prostě je to, je to, o tom, říkám, kombinace. Říkal jste o té druhé, třetí třídě, že tam nemáte vlastně ty pomezní, většinou to jsou, tady, nebo vždycky to jsou z každého týmu jeden, tak jak složitý je jako jim na, naslouchat, věřit jim ty offsidy a tak dále? <laughs> tak je to složitý, ale ale zase na druhou stranu je to jednodušší, protože když když, když to odpískáte, co, co vnímávají, tak pak zase nadávají na něj a ne na mě. Takže jako já jsem to tak měl, třeba to je špatně, nevím, mm -hmm. ale, ale to byl rok, to byl rok jako v té druhé, třetí třídě. To je podle mě takový dobrý filtr. Tam se pozná, jestli ten kluk opravdu chce dělat to rozliční nebo mm -hmm. nechce. Protože jakmile tam projde tím, tím sítem, vnitřním, že prostě tam už jako se dá očekávat, co vás čeká v rozhodcovském životě, tak je to dobrý. Hromada kluků ani to nezažije, protože začínají rovnou B třídě, protože jsou mladí a dneska už ten trend je takový, že prostě v 25 už pískají ligu. Podcast Fotbal Praha Poslední čas, který se chci věnovat pár minut, je to, co máte na tričku. A to znamená samozřejmě maďarský klub Ferenc Vároš, tak to Stefan úplně od malička, když jste vyrůstal v Maďarsku? Jo, úplně od malička. Já jsem 70 kiláků od Budapešti a, a, táta nás vzal poprvé v roce 94 na finále super poháru maďarskýho a to bylo ještě ve starým nejpštadion, se tomu říká sto, sto, 100, stadion. To byl zážitek, jak hrou, my jsme, Ferenc Vároš vyhrál a prostě to, já jsem v tu chvíli, jako já už jsem i předtím, jako že o táta byl fanoušek vždycky a vždycky o tom mluvil, ale když jsem to poprvé zažil, tak to byla prostě nádhera a už to ve mně zůstalo od té doby. A prostě... Takže když žijete už dlouho v Praze, v Parta tak kdyby no. se hrálo s Ferenc Hároč, tak vždycky jako tam je jasná jednička. No tak si jednoznačně. Já prostě i v roce 2004. Když jsem byl v Praze, a to bylo předkolo Ligi mistrů Sparta a Ferencvároš, mm. mm -hmm. tak jsem byl jak v Budapešti, tak i tady. Ještě, ještě navíc, já jsem, já jsem měl koupený lístky mezi Spartany tady v Praze a já jsem našel hotel, kde bydlí Ferencvároš, tak jsem tam šel, jako vlastně nějaký podpisy a tak. A, a normálně jsem mluvil s trenérem a říká, a máš lístek na zítrek? Jo, říkám, mám. A jako nechceš mezi nás, jako mezi maďarský hostující fanoušky, že mi vám zbylo nějakých pár lístků. Zatím, jo, chci, tak mi prostě normálně dali lístek ještě pro kamarádku a prostě jsme byli mezi Maďarama. Samozřejmě tam to dopadlo špatně. Pro Spartu dobře, ale tam to bylo, tam zrovna trénoval Straka, myslím, Spartu a Ferenc Vároš v Budapešti vyhrál 1-0, Tady Sparta 1-0, bylo prodloužení a homo, Homola dal gól a prodloužení. Takže byl jsem trošku smutný, ale byl to zážitek. No, těch zápasek jste vy, ten subjektivní a opravdu to koukáte jednostranně a jak koukáte třeba na výkony rozočí takovýhle zápasek? No, špatně. Já bych jako nemohl nemoh pískat Ferencvára, to jako říkám na férovku, takže když tady bude nějaký přátelák, tak jako, ať mě tam nenominujou. Super, já moc děkuji, že jste přišel a za krásný povídání. Ne nemáte zač a děkuji taky za pozvání. Ať se daří. Taky děkuji. Podcast Fotbal Praha.